učinit. Pamatuji si nebe větší a modřejší. Tehdy létali jestřáby rychleji a výš. Muži byli čestní a ušlechtilí. Ale to vše je minulostí. Jane, pouze korunovace nového císaře může obnovit řád v zemi. Ale potřebuji tvou pomoc. Uvědomujete si, co jste udělali? Torak nás varoval, že tu nemáme co dělat, takže odejít nás nenechá. Kdo bude bojovat, může umřít. Ale za svoji věc! A to je dobrá smrt!